tepliští několikaleté střelecké trápení utnuli 52. minutě. Po rohovém kopu vyrovnal Džeko. Pokud se chtěl Liberec vrátit na první místo před Spartu, musel na Snínadlech získat aspoň bod, jenže do vedení šly Teplice. Po přiťuknutí Kleina ve 53. minutě dorazil na 1-0 Edin Džeko. Ve 12. minutě po střetu Kladrubského s Feninem odpískal sudí penaltu a nejlepší střelec Teplic Edin Džeko byl nekompromisní.